Ty Oto, já bych se tě chtěl zeptat, určitě tak napadlo. U vás není žádná taková, vy neděláte takový akci jako třeba do Prahy na Vltavu, tak? Tak to organizuju já mimochodem, nebo spolu organizuju. Já se chci zeptat, já bych rád jako tak, se zúčastnil takovýho něco. Takže podívej se, důležitá věc, proč je teďka spolu, jak je ten covid, tak neděláme nástupy, nedělám takový řeči, ale normálně. Mm-hmm. A jsem rád, že se ptáš. Mm-hmm. Kdo má zájem, no, tak může za nás tady se účastnit jakýkoliv závodů. No. A to nejenom těch exibičních, což je to třeba jako ten pojem, řekni mi ten pojem závody v otužování. Závody, dívej se, probíhá zimní pohár, český pohár v zimním plavání. No. A je to série asi 20 závodů, které jsou, nebo 25, které jsou každý rok, se opakujou. Mm-hmm. Na zajímavých lokalitách v Česku. No. Na to, aby ses tam mohl účastnit, tak potřebuješ zrovna na tu Vltavu, na ten Memorial Alfreda Nikodéma, tam potřebuješ jenom mít se mnou zaplavenou kvalifikační plavbu. To znamená, že když tam chceš plavat 300 metrů vzdálenost, tak musíš plavat tady 12 minut. Jako v té vodě 300 metrů vydržíš, no? 300 metrů, tak musíš tady vydržet 12 minut. No. A lidi si to sem jezdili odplavat. A když chceš plavat 100 metrovou, což je taková ta prostarý báby, to se tě netýká, protože ty už příští rok jedeš od začátku a normálně dáš těch 300, tak stačí 5 minut. A když ti dám potvrzení o tom, že jsi to zaplaval, tak tě rovnou napíšu jako na startovní listinu. No. Jo? Ale na většinu závodů musíš být registrovaný v plaveckém svazu. No. Tu registraci dělám taky, ale registrujeme se pod první pražský klub otužilců. No. A jediný, co je, že potřebuješ normálně prohlídku od doktora, což ale příští rok budu ti stejně od každého už. No. Takže prohlídku od doktora a jasně, tak my uskočíme. No, no. Prohlídku od doktora a registraci, což stojí ročně 5 kilo. Mm-hmm. Ale mějte se krásně, ahoj. Ale v rámci toho máš veškerý startovní na závodech všech v Česku zadarmo, jako placený klubem. No. Takže už po druhých závodech se ti to vyplácí. A ještě se jezdí společně jako autobusem různě do Polska na závody a tak dále. No. A to je všechno prostě zadarmo. No. Takže kdo chce závodit, tak se zaregistruje. Ty registrace vyřizuju u České unie sportu a plaveckého svazu. No. A říkám, jednou ročně prohlídka a 5 kilo. No, ale ještě tak, jako, ale když se jezdí na takovou věc, jako to je, jako, že jedete vy, nebo jedeš ty, když sám, jako. No, když je, teďka máme už tolik lidí, že na takový akce by odsud jezdili desítky. Právě, že mě jde to, já nechci sám nikde jezdit, jo, mě jde to s váma. Jasně, no, přesně tak, jo. Takže to, si myslím, třeba na Nikodéma příští rok nás pojede, ty bude 20-30 možná. No, to jsou Nikodéma, teď co? To je na Štěpána plavání u Národního divadla, to je úplně největší otužilecká akce prostě v republice. Já se rád budu účastnit takových věcí, pokud to bude možný, ale samozřejmě hromadně s váma, ne? To, co ty lidi dělají, že si to, ale dneska znova, i ten Nikodém letos byl, ale bylo to omezený, byly tam testy, bylo to na hovno, úplně celkově. No, my jsme tam ani nejeli. Jo, ale loni jsme byli a to bylo super akce, já jsem to plavával každý rok, jsem tam byl. No tak jsi Pražák stejnak, že? Ty jsi Pražák stejnak, že jsem si říkal, jsi z Prahy. A já to organizuju, já jsem jako člen toho oddílu a dělám vlastně tu registraci těch závodníků a tyhle ty věci. Ty Facebooky to jim vedu já, že jo, i Pražákům. Po webovky a tak. Takže jo, chystáme to a už se tady přihlašovalo, já nevím, 15 lidí letos a pak se na to většina vyprdla. Pár jich jelo. Ale většina se na to vyprdla, protože právě se nemá cenu, jako když srandička, tak jedeš vlakem, popíš vínečko, no to ne, aby to bylo ze vším všude, už ten ví, jako ta... A ne prostě tam přijet, vole, v nějaký ulitě, nevidět, jestli to vůbec klapne, teď tam přijde tohle na hovno, prostě to je jako jít do hospody s těma ručkama, jak ti tohle stojí moc. No tak tady o tu akci, o to kompletní všecko, jo, že? Určitě se tady, myslím už příští sezónu, protože to budu inzerovat, jestliže covid dopadne dobře, jakože snad nevymřeme všichni. Žádný není. Jasně, přesně to si myslím. Tak, nás se to netýká, jasně, ale prostě dobře, nějak to dopadne. Takže budu inzerovat právě to závodění. A myslím si, že tady je už tolik lidí, že se najde třeba 10 lidí, což by ne, 5 lidí, už jako když spolu jezdí parta a udělá se auto plný třeba, tak je to bezvadný. Služí se 5 lidí na tohleto, na benzín a jede se na závody, jo. Já se dívám takhle, jako nevím, ty to víš, já jsem novej, že? Ale mi to připadne, jako, že tady těch lidí jako pořád přibývá už jenom od toho, na co já jsem tady došel. Takže to se tady prostě najednou tady... A to nejsou diváci, jako jo, to...
To nejsou, já jsem si první myslel, jak to přicházelo ty pár dní po tím, co jsem začal, tak říkám tak víc diváků, hovno diváků, jako to je jako víc otužilců, že? Je to, ale jako teď se tu vlastně pořád přibývají lidi, ale oni zase někteří upadají, jo. Ale je pravda, že třeba loni jsme to, vždycky jsme byli nadšený a teď jsme říkali 12 lidí dneska, jupí, 12 lidí. A pak najednou přišlo 30 a na 30 už se to nedá počítat, to už nedáš, jako. Protože oni ještě navíc jako průběžně přichází, protože když není covid, tak to probíhá tak, že se nastoupíme, uděláme si společnou fotku a to se dá dopočítat. Řekneme si, tenhle se jmenuje, ahoj, dneska tady máme tři nový, jmenuje se Karel, ten a ten a ten. A jak on není alkoholiků, jsem, ahoj, jsem Karel a jsem alkoholik, jo, tak stejně, ahoj, jsem Denisa a jsem budoucí nyní babkyně, jo. A řekli se moudro právě ohledně těch závodů, ohledně vybavení a tak dále, něco krátce promluvím, aspoň v ty soboty, a pak se jde do vody. A to se dá dopočítat a víme, kolik nás je a tak. Teď je to, i podporuju lidi v tom, aby chodili půl hodiny před, půl hodiny po, aby jsme tady nebyli. No by si to, no jasně. No. Nicméně teďka znova prostě stejně už porušujeme všechno. Vlastně začínali jsme tím, že když byl covid, tak jsme třeba měli jako po šesticích se chodilo. No. A jedna šestice tohle, no prostě, ale teď už se to nedá. Jakože do vody, z vody. No, a třeba během hodiny a půl se to prostřídalo. Mm. No, myšlenka dobrá, ale ta realizace, nakonec se to zvrhlo v to, že stejně lidi na to prostě pečou. Kdo covidu věří, tak je doma, kdo tomu nevěří, tak je tady. Se otužuje a ví, že prostě a co jako, no, tak to. Covid neřešme vůbec, protože to je... Já o tom radši ani nemluvím, promiň, jako to je fakt, že to je téma. To je pro lidi, kteří tomu věří, jo, on není a nikdy nebyl, jako jo, a to je jedno, my to víme, že to. Tak. Takže jo, máš pravdu, že přibývá a ta určitě nás bude dost na to, aby na ty závody se jezdilo a je to samozřejmě velká prča, protože... No to jde, jo, to jde, říkám. Tam si někdy lidi šahnou fakt na dno, jako, docela, protože... A musíš se kvalifikovat, takže první rok plaveš 250 metrů, vyplaveš si nějakou výkonnostní třídu, pak můžeš plavat další rok 500 metrů, vyplaveš si výkonnostní třídu, pak 700 metrů, není to najednou, že bys plaval kilometr. Ale to jako funguje taky jako tak, že ty 250 metrů říkáš to jako, jako kdo nejrychlejš, tak? Jo, jasně, nebo... jasně, jo, ale těch bodů dostáváš spousty prostě a no. Říkám, výkonnostní třídu si vyplaveš už, když se zúčastníš, já nevím, dvou závodů, tak máš výkonnostní třídu. Ale tam musí být asi někdo s tebou, že to ve studené vodě, ne, to není někdo dálku. S tebou, tam je, to záleží, jestli někdy se plave v řece, někdy se plave proti proudu, někdy se plave přes řeku, někdy se plave na stojatý vodě na jezeře. Ale není tam jako nějaká, já se na to ptám, protože to je pro mě, dívej, to je studená voda, otužilci, tam není žádný takový, že by jako někdo... Jsou tam pramičky, záchranáři, takhle, a když vidíš, že někdo jako je prostě v hajzlu, tak... Takže oni to prostě tak se dívají. Jo, a nikdo se neutopí, ale občas někdo umře. No. Jo, jako je pravda, že třeba loni umřel kluk, předloni umřel kluk, normálně na závodech tohle a umře Petr podle tebe. Jo. Co se mu stalo? Srdeční choroba, na kterou nepřišel. A jo. Ale to se stane a umřeš jako při běhání, při fotbale, při čemkoliv. Jako to, že se nedá říct, že kdo plave, tak neumře nikdy. Blbost, jednou umřeš. No umřel šťastný, umřel při svým sportu. Jasně, že jo. Ale neumírá se na podchlazení, ale vyčerval to srdce. Tak jo, čau. No takže jo, a je to velký téma, tohleto, nebo bude to velký téma, když nás bylo více, tak to bysme dohromady dali. A ze 100 lidí už dáš prostě na... No mi to napadlo tak po cestě, jak teďka běžíme si, říkal jemu, no. Kdyby to bylo úžasný, jako když tak tolik nás tady je, jako, jestli by nebylo nějaký... V autě máš určitě. Jo, jestli to prostě není žádná, tak mě to bliklo. Jo, a ty závody skutečně to jsou mega akce, někdy je to prostě přes noc, ubytováním prostě, jo. Proto jsem to říkal, proto jsem na to nechtěl přemýšlet. Jenom chci říct, že teda v praxi to funguje tak, že protože tady chceme být všechno zadarmo, já už nechci dělat žádný navíc papírování, já mám prostě papírování s tou prahou a nechci dělat už navíc, takže v rámci kodování a registrace jsme prostě členy prvního pražského klubu otužilců. Jo, že nebudu dělat lídek místek prostě no, zvlášť, a účetnictví a zápisy do obchodních rejstříků a stanovy a valnou hromadu a takovéhle věci jako nesmysl. Tady to bude one man company prostě a to zvládneme všechno prostě. No, ne, to není potřeba, je potřeba, aby byly webovky, aby fungoval Facebook. A aby se lidi sešli v pravidelný čas, nic jich nepotřebuje. A dokud nemáš klubovnu a nemusíš platit elektriku a dříví a tak není potřeba vlastně nic. Takže super. Dobrý, tak jo, díky, čau. Tak jo, měj se, zatím, čau.